No my jsme se v roce 2008 vrátili proto. Proto? Že nám to chybělo asi a vymyslel to vlastně Martin, překecal Vaška a tak nějak nás. Ten večer v tom bylo spousta alkoholu, spoustu věcí jsme si vyříkali, oslavili jsme nějaký věci a řekli jsme si, že to zkusíme. A hlavně taky přišla fajn nabídka. V té době vlastně od hitu Máma bylo jakoby 10 let, takže vydavatelství chtělo vydat kompilaci našich hitů a videoklipů. Jsem byl v Irsku, rok a půl jsem dělal číšníka, takže kluci na mě ani neměli kontakt a ani nevěděli, co jsou, pořádně. David, kde jsi byl ty, Davide? Já jsem byl v Anglii a potom ve Skotsku ještě. No každý jsme se šli tak nějak svojí cestou, že jo, Aleš to moderoval, že jo, byl v rádiu, že jo. Uzrála asi v televizi. Honza, že jo. V televizi, ano, přesně tak. Takže musela přijít prostě ta správná chvíle, my jsme museli být naladěni na stejnou notu, že jo. Ale to je v životě prostě štěstí, náhody. Okolnosti, konstelace, no. Hvězd, nevím, cokoliv, prostě nějak to uzrálo, no, ten čas. Asi tak se nám stejskalo. Tak každý asi svůj nějaký důvod, ale já třeba osobně k tomu přistupuji, že jako kamarádi jsme začali, tak jako kamarádi chceme skončit. My jsme vlastně od roku 2008 jezdili s jakýmsi comebackem, vlastně jsme hráli staré písničky, protože lidi je chtěli slyšet, ale přišla doba, kdy nás samotný to trošku přestalo bavit, hrát jenom staré věci a chtěli jsme udělat něco novýho. Vašek si udělal domácí studio a se Standou, naším kytaristou, začali dělat vlastně album. Trvalo to dlouhý, krásný dva roky, my jsme dojížděli, různě jsme to konzultovali, nahrávali, no a je to tam? A je to tady. Yeah. Jsme děti ráje, tak se pojď ke mně přivinout. Srdce po zrcadlo, hledáme temnej kůl, kde můžou proběhnout ty nekonečný vášně. Na kapkách ještě sladký třeště, já chci ještě přihltat svojí bůžky, dojít až na vrchol. Napít se plnými dušky, za sebou spusty hor. Na chvíli vypnout, že kolem nás nevnímá tono, to ní diktující čas. Já si myslím, že ta deska je pestrá, že to není jako nějaká škatulka nějakého jednoho stylu, že jsme se snažili prostě, aby to bylo živý a zároveň moderní, takže tam je elektronika, která tam nesmí chybět, protože to z ciziny se to tady valí, že jo? Takže jsme se snažili prostě tam všecko zakomponovat, aby všichni byli spokojení a hlavně, aby my jsme byli s tím spokojení. A i vlastně všechny hudební nástroje, které tam jsou, většinou tak to je nahrávaný živě, že jo? Plus nějaká ta elektronika. Což dřív jsme taky jako na deskách neměli živý bubny, živý kytary, smyčce živí a teďko to tam je prostě, takže. A ono je to vždycky jako očekávání a hledání. My jsme vlastně ty dva roky hledali, jak vlastně znít. A ve finále, když člověk jakoby se to snaží někam napasovat, aby se to líbilo spoustě lidem, každý člověk má rád něco jiného, bys musela udělat 100 písniček, které by zněly každá jinak. A takže spíš je to o tom, že uděláš něco, co se líbí tobě a doufáš, že se to bude líbit i lidem. No. Tak my doufáme, že se to povedlo a jsou tam rychlý, pomalý písničky a pořád to jsou písničky, pořád je to pop, pořád to jsou lunety. Lunetik, i předtím, no. I teďkon, akorát jdeme normálně s touhletou civilizací a s tímhletím věkem za 10 let zase budeme jinak vypadat a jinak mluvit. Ale tenkrát to byla bomba a to mi nikdo neveme. Jako největší šláger úplně. Šláger. Šláger, šláger, líger, bomba. Šláger, šláger. Lunetik jako vznikl v roce 95 vlastně a je to spousta let. A myslím, že jsme pořád stejní kluci, jako jsme samozřejmě starší, máme práce, životy a tak, ale když se jdeme na té stage, na pódiu, tak jsme prostě ta parta stará, je to super. A to nás asi spojuje. Myslím si, že to pódium, ta hudba nás spojuje a můžeme žít po celém světě, ale na tom pódiu jsme spolu a to je super. A ta atmosféra je neuvěřitelná, ten koncert, ty lidi, ta bomba. Bomba.